Bien. Dobrý den. Místopředsedu Mikuláše Peksu. Dobrý den. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. My jsme se dnes sešli ve velmi důležité věci. Včerejším dnem prošlo gesčním výborem Evropského parlamentu směrnice, která může nyní mít velmi zásadní dopad a ve svém finále může vést i k cenzuře internetu v evropských zemích a i v České republice. Jedná se o nařízení, které se nazývá směrnice Evropského parlamentu Rady o autorském právu na jednotném digitálním trhu. Tato směrnice obsahuje dva velmi problematické články. Je to článek 11 a článek 13. Oba dva tyto články byly těsnou většinou na výboru schváleny. O co se jedná? Ten článek 11 de facto umožňuje členským státům Evropské unie zavést takzvanou daň z odkazu. Co to je? To, když nějaký vydavatel nebo třeba internetový deník může požadovat například od vyhledávače nebo od jakéhokoliv člověka, který publikuje na internetu, poplatek za to, že odkazuje na nějaký článek nebo umožňuje náhled na nějaký článek. Je to známá služba Google, je to například i vyhledávání ve Seznamu, v různých agregátorech novinových článků, ale může to být i libovolný odkaz na takto publikovaný článek. Tady vidíme velký problém. Samozřejmě daleko horší věc v oblasti svobody internetu a práva na soukromí uživatelů je ten článek 13. Ten v podstatě nutí poskytovatele služeb, což může být úložiště, nějaký agregátor, ale třeba internetové fórum, vlastně služba, jakákoliv služba, která umožňuje nahrání dat do světa internetu, povinnost kontrolovat tento obsah proti centrální databázi autorských chráněných děl, to předpokládá zavedení automatických filtrů, které v podstatě kontrolují při každém nahrání nějakého obsahu, zda se náhodou nejedná o nějaký autorský chráněný obsah. To je jednak technicky velmi náročné. Pro malé služby je to neproveditelné i v rámci implementace a může to velmi silně zasahovat i do práv na soukromí uživatelů internetu, protože věci, které vy chcete nahrát na internet nebo třeba na nějaký svůj profil nebo si ho uložit na nějakém online řešení, kam se ukládají soubory, budou prostě kontrolovány. My jsme historicky tohleto zaznamenali například ve věci Internet Watch Foundation, kdy mizely celé stránky z Wikipedie, protože tento automatický filtr prostě identifikoval například barokní obraz jako závadný a podobně. Dokonce to může znamenat, a to určitě znáte, oblíbené memy, kdy si z něčeho děláte legraci, použijete na pozadí obrázek s nějakým vtipným textem. I takovéto věci můžou na základě implementace této směrnice zmizet. Já bych předal slovo panu Peksovi, protože my v této oblasti neleníme a vlastně dlouhodobě proti podobným nařízením bojujeme, je to taky v tomto případě. Ano, ono je totiž dlouhodobě jedno z hlavních pirátských témat, my jsme v tom zaznamenali určité úspěchy, konkrétně prostě v rámci příprav na tohle hlasování jsme spustili rozsáhlou kampaň Zachraň internet, která je koordinovaná celoevropsky i s naší pirátskou europoslankyní Julií Redou. Řešili jsme to téma s ostatními pirátskými stranami, probírali jsme ho tady třeba v Česku se s českým státním tajemníkem pro evropské záležitosti. A já si troufnu říct, že díky téhle kampani ta směrnice prošla hlasováním ve výboru jenom poměrně těsnou většinou. Ono je to ale bohužel tak, že pro směrnici hlasovali, pro ten návrh hlasovali i euroskeptičtí poslanci, kteří ho pak pravděpodobně budou používat ve svých zemích jako součást kampaně proti Evropské unii. Finální slovo všem v otázce téhle směrnice bude mít hlasování celého pléna, které proběhne až 4. července a my se samozřejmě budeme pokoušet ovlivnit, budeme se organizovat další meetingy a informovat veřejnost, aby se pokusila přesvědčit své europoslance, aby nehlasovali pro tyto návrhy. Já děkuji Mikulášovi. Co se bude teďko dít a proč zde vlastně stojíme? My se snažíme na tento problém upozorňovat nejen v oblasti internetu, a my v té kampani hodláme dále intenzivně pokračovat do toho samotného hlasování Evropského parlamentu 4. července. Nám se velmi podobným způsobem díky evropské koordinaci podařila před 5 lety zastavit ta nevýhodná smlouva ACTA,
která zaváděla taktéž cenzuru internetu. No a nyní jako třetí nejsilnější parlamentní strana prostě budeme používat i naši sílu mediální, i věci týkající se připravované legislativy. My jsme se rozhodli, že vyzveme krajská sdružení Pirátů, aby začala ve svých lokálních pirátských centrech a třeba i na náměstí organizovat setkání s občany a o té problematice informovala. My věříme, že se nám podaří a máme už reakce některých českých oslovených europoslanců ten názor europoslanců změnit. A i z toho důvodu my chceme v příštím roce 2019 kandidovat do Evropského parlamentu, uspět a v podstatě tyto excesy a tyto připravené smlouvy, které jsou nevýhodné jak pro společný evropský digitální trh, tak zejména pro občany a pro svobodný internet, prostě ovlivňovat od samotného začátku, kdy vznikají, aby jsme i v Evropě měli my silné zastoupení jako Piráti z České republiky. A samozřejmě, kdyby tato směrnice následně byla schválená, tak my použijeme naši sílu konstruktivní opozice a Piráti ve sněmovně prostě zakleknou na vládu a zajistíme, aby ta transpozice byla a dopad vlastně do českého práva byla možná s co nejmenším omezením na svobody občanů na internetu v České republice, ale i v rámci Evropské unie, protože internet nezná hranice. Děkujeme. Tohle pravidlo bylo už zavedeno v Německu, kde přesně Google se dostal do konfrontace s tím kolektivním správcem. A ve chvíli, kdy kolektivní správce vyžadoval ty poplatky, tak Google prohlásil, ne, my vám je nedáme. A v té chvíli kolektivní správce ustoupil, protože pro ně je výhodnější, aby Google zobrazoval odkazy na ty jejich články a tím jim vlastně dělal reklamu. Takže Google ty poplatky neplatil ve chvíli, kdy v Německu tahle ta legislativa byla zavedena. A to se přesně stane i na celoevropské úrovni, protože ty největší giganti typu Google a Facebook se tomu budou moci vyhnout, zatímco ty menší a typicky tady můžu jmenovat i třeba Seznam.cz, protože Seznam.cz je z pohledu evropského digitálního trhu malá firma, tak ty budou mít problém. Dokonce v rámci fungování internetu se používají takzvaná metadata a jsou zde zástupci tisku. Jistě víte, že když se publikuje článek třeba na nějakém českém zpravodajském serveru, tak dokonce do toho tagu, co se má zobrazit při náhledu na článek, že tak to přece funguje poutavý titulek, pořádně našlapaný ten úvod, aby právě člověk ve vyhledávači viděl, že ten článek někde je, kliknul na něj a ten trafik, ten člověk si nečte ten článek v prohlížeči Google, ten člověk si nečte ten článek v prohlížeči Seznam, ten člověk kliká na Facebooku, dostává se na stránky toho vydavatele a tam ta inzerce je a k té monetizaci té čtenosti, protože zpravodajské servery nejsou filantropické, jsou to organizace, které si vydělávají psaním článků. To je velmi sporný fakt, to jestli, nebo respektive z mého pohledu, to není pravdivý fakt, že tím, že někde jsou odkazy na články, tak vlastně ten původní ten, kdo publikuje ten článek, ten zpravodajský server prodělává. Ale samozřejmě tahle ta věc napadá samotnou podstatu toho internetu, který je založen na hypertextu, na tom, že se ty články odkazují. A my rozhodně nejsme ti, kteří by hájili zájmy celosvětových gigantů, jako je Google a Facebook. My bráníme principy fungování internetu, který prostě na hypertextu odkazování a prolinkování je založen. A já si myslím, že i v rámci boje za přístup k informacím může dojít právě díky monetizaci nebo respektive spoplatnění tohoto způsobu odkazování k zásadní informační újmě všem uživatelům internetu. S tím mají nějaké náklady, musí platit i své zaměstnance, když
Pane Kopecký, já vás nechci. Pane Kopecký, děkuji za otázku. Já vás nechci obvinit z demagogie, proto to nedopovím tak, jak jsem měl naplánováno. Samozřejmě není to pravda. Vy když píšete svůj článek a mně se ten článek líbí a sdílím ho v prostředí ve Facebooku, kde třeba já mám 60 tisíc followers, ale kdokoliv váš článek sdílí, tak ta efektivita prostě výnosu z publikování toho článku je pro vás větší. Mě by zajímalo, jakým způsobem by fungovala média, protože dnes už nikdo nechodí automaticky, nebo ano, malé procento lidí dělá ten přímý přístup, napíšu ráno název media.cz do vyhledávače, nebo ho mám v záložce a tam si čtu nějaké zprávy. Já googlím konkrétní témata, na Facebooku se sdílí specifické věci a ten obchodní model skutečně není tak, já chápu, že ten prostor pro to získat nějaké peníze navíc je, ale ta masovost, právě sdílení toho odkazu, a já nehovořím o přejímání článku, že někdo to archivuje. Já když na Google objevím článek na iDNESu, nebo článek ČTK v Českých novinách, nebo Novy nebo České televize, tak na něj kliknu a jdu si ho přečíst na ten zdroj, rozhodně nečtu ten krátký perex. Samozřejmě mě jako informačního specialistu, který pracuje s informacemi v informační vědě, mě vadí, že se kvůli tomu třeba mění editorsky atraktivní názvy článku, aby na to člověk spíš klikl. Mě vadí, že ten perex, ten úvod je někdy zavádějící, aby člověk měl důvod na tu stránku jít, ale rozhodně ten obchodní model tím netrpí. A mě by zajímalo, jak by fungovali velcí vydavatelé, ale i malí vydavatelé, kdyby skutečně to bylo spoplatněno a ten vyhledávač by teda natruc třeba na půl roku vypnul odkazování a indexaci zpravodajských serverů. Já si myslím, že návštěvnost těch serverů, logicky tedy prodej z reklamy, která živí internetové servery, by výrazně klesla, pokud by se tam teda nehnal nějaký falešný trafik, což je bohužel další nešvar, který se děje v marketingovém světě, že ty skutečné návštěvy jsou nakoupené cookies někde z ciziny. Takže já si myslím, že ten benefit, který je tam zmiňován v té jedenáctce, prostě hraje do karet některým vydavatelům a snaží se to zobecnit na pravidlo, které není platné. Děkuji.